OK, vítám vás tady, Buba, jo, já vím, nemám svoji mikinu, víte proč? Furt se pere. Já nevím, jak dlouho už se pere, možná týden, dva, ne, upřímně dva dny asi, ale to je jedno. Točím video každý den momentálně, takže dejte všichni odběr a tak teď se přijďte na můj Instagram, prosím, protože už mám skoro 100 000 followerů a chci je dát. V dnešním videu jste si možná říkali, sakra, Jakube, co jsi to vymyslel s tím KFCčkem, já vám to řeknu. Nedávno jsem si vzpomněl, že už je to víc jak, dlouho to je? Už je to téměř, no je to víc než téměř. Tak to je 13, No to nevadí, každopádně. Vydal jsem video před rokem, kdy jsem se snažil pracovat s KFCčku, jo? Proč říkám snažil? Jo, máš držet i z téhle strany? Tohle je na Já jsem tady poprvé, ticho. Jo, to je asi důvod, proč říkám snažil. A dneska se k trochu zapomínám na starý časy, protože v dnešním jsem se rozhodl, že si pozvu manažera z KFCčka, kterého si můžete pamatovat, jo, byl to Jakub, byl to hrozně pohodě týpek, tak si ho pozvu sem do videa, ne jakoby sem přímo domů, protože nemám pocit, že by se mnou chtěl ztrácet čas. Ale na Minecraft server, na který mi zhodnotí moji restauraci KFC, kterou vlastnoručně postavím. Stavitel. Mimochodem, všiml jsem si trošku nepříjemný věci a to je to, že někdo mi ukradl profilový jméno mrbuba99. Může mi někdo říct, proč to nejde? Halo? Já fakt nevím, těžko říct. No, každopádně přejmenujeme se na... OK, Prusrad je dobrý. No, dnešní video si pojmenujeme Bubův... Jak si ho pojmenujeme? Jo, tady si to nepojmenovává, tady jenom vyhledávám světy. OK, já jsem blbec. Ty krás, to bude těžký, jako upřímně, jako nevypadá to lehce, a to bude docela těžký, no zkusíme to. Kdybych si někde potřeboval postavit KFCčko, tak bych ho postavil asi na, tamhle to je náš spot, na který postavíme KFCčko. OK, tady si to musíme vysekat, kamaráde, tady to mě mrzí, ale co to vůbec je, proč je to takhle osekaný? Tak, super, semínko, fuj. Dobře, já tady středím z kamene, tady jsi to, okej, dobře, ty krás, tohle bude těžký. Vezmu si k tomu i červenou vlnu samozřejmě, co třeba, jak se řekne sklo? Co? Jo, ježiš, já jsem pitul, takže jsem si říkal. Tak. Ty jsi ten největší koko. Tak, já bych to udělal asi tak odsaď. Ty krásy, to dělám hodně velký, já to dělám fakt hodně velký, kámo. Takhle, ježiš. Kámo, hrozně štvel, tady si, nemůže to prostě vypadnout nějak. Netka tady zatím takhle pokračuje tady to, fajn. Možná, že dá jenom takhle tři bloky, no. No, jako upřímně, není to tak strašný, jako čekal jsem to horší, jako, nebudu kecat, jo, čekal jsem to horší, fakt. To je dřevěný, kámo, tohle to, proč jsem si myslel, že to jsou cihly? Možná, že to jsem trošku přestřel, to jsem trošku ukopl. Já se na to koukám, ono, mám i ten šutr špatně, ten šutr tam není. Musím zpátky na tu fotku. Tady to vidím tak ještě na dva bloky, možná jeden blok, kuka. Možná ještě jeden, že? Hele, ono to jako tak nějak chytá, jako upřímně tu barvu, že jo? Tady by měly být skleněné dveře. Dá se to nějak udělat? Tady se ještě prodloužíme o jeden. Jo, to prodloužíme o jeden. Jsou vůbec skleněné dveře v Minecraftu? Já nevím, jestli jo. Protože skleněné dveře asi nepředpokládám, že úplně jsou, ale dejme tomu, že necháme s tím takhle, jo. Berme to jako, že to jsou dveře, jo, jenom ta nefungují zatím. A to se vyplatí. Tak, tohle vypadá jako seriózně, nevypadá to až tak strašně, nebo jo? Já teďko nevím, jak to vypadá špatně nebo ne. Jo, tady to určitě vypadá líp, bych řekl. Fajn, takže teďko tady zkráceně uděláme jenom tady ty věci. Takovýhle sloupce. Tak, tohle si to bereme jako dveře. Já to KSčko si hodně hraje s tou červenou, že takhle jí tady spe hnedka. Možná, že hnedka, ano, hnedka nad tady s tím, to začíná. Dobře, tady je nějaký, jako proč je to tady takhle, nevím, možná, že došel prostě budget, že si možná ve prostřed toho té stavby řekli, že tady došel budget. Jo, to je přesně ono, to je přesně, co potřebuju. Tato fotka je taková trošku, no, taková nějaká, jakože, what the fuck? Dobře, fajn, víte co? Já prostě tam hopsnu takzvaně. Hopsnu sem, tak, a kde je to KFCčko, halo? Co? O, tady, aha, já jsem úplně přehlídl. Počkat. Dobře, teď už to vidím. Tady stojí ta KFCčko, fajn, já to vidím. A teď, když si kliknu sem, tak to KFCčko furt stojí, no jistě. OK, stojí tam, to je dobře. Jo, tady začnou ty skla, super. A tady už koukám, že to je. Ne, to je. Kdo to sakra designoval, že prostě na jedné části je dřevo, na druhý je. No, tam není vlna, jo, jenom v Minecraftu prostě není jiný blok než tohle, takže. No, to je fuk. Bum, bum, bum. Bum. Tady už začíná červená zase. Já sakra, kdo to designoval, kámo. Jinak ono to je taky hrozně divý, protože když se podíváte, tak tady by to mělo být do čtverce a najednou to tady tak končí a to taky taky zakousí. Já nevím, proč jste se inspirovali od Apple trochu prostě nakousnutím KFCčkem, nevím, ale jako tady taky vidím, že to někdo nakousnul prostě. Těžko říct. No, tak no, jako teď si myslím, že už to není tak špatný, jo, takže to uděláme takhle na dva bloky. Ale fakt to začíná vypadat dobře, jo, to vypadá dost pohodě si myslím, jak musíme totiž udělat samozřejmě podlahu. Hele jo, tohle vypadá podle mě dost pohodě, ano. No, ukám. Jo, hele, to vypadá fakt dobře, hele. Dobře, tak jo, teďko musíme se zamyslet, takže tady někde by to mělo tak přibližně si myslím, že končit tady. Takže tady takhle a to uděláme takhle zbíjí plny. Co to je? Kdo to přišel? Halo, kdo to je? Proč jsi tady a proč mi tady taháš? What the fuck, člověče?
Ne, vypadni, halo! Tohle je moje restaurace, kámo, co děláš? Vypadni, odsaď. Tady máš dveře, běž, já vím, že jsou fejkový. Jdi prostě okamžitě ven, i s tou lamou. No vidí, i ty zvířata, halo, tohle není zoo, to je padej. No, halo, zapomněl jsi tady něco, kámo? Chudák to zvíře! Běž, okamžitě pryč, najemno, zase situace ty voho se naskytla. Já se omlouvám, ale můžeš odejít, prosím. Dobrý, už jsou pryč, odešli sami. Tady jsou podlahy, které jsou trošku jiný. Upřímně, já bych tam dal asi tady ty stone bricky, stone brick. Ano, stone brick. Možná, že tady to takhle můžeme dodělat, jo, takhle víc sem. Ukaž, tady jsme na výdej, fajn, tady jsou nějaký i automaty, předpokládám. Fajn, takže takhle, trošku to musíme, já jsem si uvědomil, že oni mají ještě vzadu vlastně ty, kde se pracuje a to by mělo být trošku prodloužený, takže jsem to trošku prodloužil malinko. Všiml jsem si, že tady je hodně bílý a tady je hodně bílých dveří, takže bílý dveře samozřejmě. Jo, tak nějak takhle do práce, tady asi nebyly žádný dveře. Někde to tady taky bílý, no, já nevím, upřímně možná, že bychom měli změnit tu barvu na bílou. Já nevím, asi jo, takhle to by možná bylo lepší. Dejme tomu, že tady to jsou teda ty skřínky nějaký, fajn. Takhle nějak, dejme tomu, že by to mohlo vypadat, jo. Co? Ne, už zas ten člověk přišel na... Já chápu, kámo, že mám dobrý KFCčko, ale je zavřeno. Tady jsem vás názorně nad KFC, ale bohužel. OK, šetříme trošku místem, protože bohužel já vím, je korona, ale jinak to nejde, jo, nemáme finance na další to. To je pár už docela v pohodě, tady jste bych řekl. Tak, takhle nějak jedna cestička pryč, tady bude druhá cestička pryč. Mezi poslední úpravy bych dal ještě takovýhle maličkosti, jako je například tohle, jo, protože... Uhni, kam můžeš s těma lamama uhnout, prosím, jsi fakt mega otravnej s nima. A ještě tady zádu, co si tak pamatuju, tak je takhle, tady ta takhle ještě se to dává ta nahoru, takhle se stičku uděláme. Protože to jsem myslím, že jsem to taky viděl, jako reálně. 2 hours later. Okay. Jo, čus. Já si myslím jako, že jsem to udělal dost dobře, já jsem zvědavý, co na to řekneš osobně. Okay, jelikož bohužel máme každou jinou verzi Minecraftu, tak se bohužel nemůže připojit přímo do mýho Minecraftu, ale v příštím videu se připojí, slibu. Nechci flexit, jo, ale dělal jsem to hodně dlouho, takže doufám, že to pěkně oceníš. Jinak už slyšíš, že tady můžou být první návštěvníci, jo. Já jsem se z toho byl dost načatý, takže jo, jinak tady jsi měl být dveře. Ale nenašel jsem žádný pěkný dveře, protože tam máte skleněný, že? Tak jsem tam vydal tohle a musí se takhle zničit. Jo, to je výhodný. Jinak stavu, takhle to vypadá ze předu, jo. Tady ta nahoře mělo být KFC, ale bohužel, jo. Chápu. Jak tady stojí takhle, že jo, jak se jí venku pěkně, že jo. Víš, kamo, může jít. Hele, abych řekl, tak tohle, tady to první, ta bílá stěna nahoře. Tak je jako přesná. Fakt? To se teď dává do nových KFC. Já jsem si to právě všiml, no. Úplně, jako to je přesný. Jak jako tady jistota je takový budgetový, já vím, že kvůli koroně by to mělo být asi trošku dál, ale bohužel, no jako, co už. Měl bys tam mít napsaný lístečky, že si tam lidi nesmí sedat. Jak tady je takhle pěkně, že to, drive-thru, že jo, tady je okýnko, tady to bylo takhle trošku zařízlý, ale já jsem to teda trošku prodloužil ve finále, protože se mi to takhle líbilo víc. Jak tady jsem si všiml, že vzadu máte žebříky nahoru, nevím proč. Kvůli vzduchotechnice. Aha. Jak tady je druhý vstup, kamo, mě tak, já se omlouvám, jo, teďkon se nekoukej, zavři si oči, to se v normálním konci školu neděje, jo, ale jako, bohužel, mám fakt nervy na tohohle člověka, tak jako. Radši se zabil, než aby si napsal stížnost, že jo. No prostě, mám ho tady už asi po čtvrtý, takže se omlouvám, když jsem si našel, že takhle máte tam okýnka, tak to jsem takhle vystihnul pomocí tady z těch tenkejch sklíček a vevnitř se vypadá trošku už líp, což si myslím, že vidíš, tady máš taky ty meníčka vždycky, jak tady jsou, tak to je úplně perfektní, to se strašně líbí. Jo, tam jsou jako pokladny a order pickup, no, tam se jo. Order pickup by byl máš tady. Máš tam, máš tam, je tam okno, co se teďkon dává do nových kuchyní, to je taky přesný. Tady jsem si všiml, že některých KFC jsou takhle menu, tady napsaný takhle na tom, jako na zdi. Bývá tam napsaný většinou, kdo ten den obaluje. Jo, tak to je ono, tak to, no, to jsem se možná trošku netrefil. Jinak asi ve vašem KFCčku se otvírají dveře u mě. Jo, já nevím, prostě jsou zaseklý. Takže tady mám ten gauč, ale já nevím, jestli to pamatuješ. Jak jsme byli v tom vašem KFCčku, to bylo mega pěkně, tam byl gauč takový, tak jsem se snažil ho trošku vystihnout. Ale mě by si už začít makat? Už skoro. Tady je převlíkárna a nějaký ty, že vy tam máte takový, jak se říká, sklady, nebo jak bych to řekl. No, suchý sklad, no. A když jsem na tam vešel, tak takhle byly jakože nějaký věci na to obalování, že jo, tady byl ten pult, nebo ne, že pult, ale... Tam máš jakoby, máš tam ty obalovací stoly, yes, a pak tam máš dřezy s vodou, kde se potom jakoby natáčí ta čistá voda, no, ale chybí ti tam fritézy.
Nemáš kde smažit masíčko. No to bohužel jako už jsem nenašel, no, jako nic dalšího. Tak nová provozovna, že jo, ještě čekáš, ještě přijdou. Tak. Jo, přesně tak, jo, přesně tak to je. No, ono to bývá dělaný tak, že jakoby takhle, jak máš tu kasu vepředu, tak zatím je to v okno s tou kuchyní. Jo, jo. A vedle, hnedka vlevo, jak teď máš tam ty dveře, a tady by byla nabejt jakoby přípravna toho jídla. Tady, jak kde seš teďkon, no. Jo, aby si to mohlo rovnou posílat jako na ten víc. Jo, aha, jo, jo, tak teď už to, ano, tak to jsem, ale tak to má každý KSCčko jinak, že jo, že vy si to má, to myslím, no, že zrovna tady vlevo většinou taky, to, že jo. Většinou to, no, některý tamto KFCčko bylo jako starší a tam se to dělalo ještě jinak, a v nových KFCčkách se to dělá tak, aby to bylo co nejblíž tomu přípravnému, tomu výdennímu pultu. Hodně KFCčko využije takhle dřevotmavý a červenou nahoře, tak to jsem se takhle snažil jako zkombinovat a to se není takhle tady vedle, no. Hele, finální hodnocení, kolik dáš tak bodů přibližně, kolik bys tak jako... Finální hodnocení, no. Ale já jsem ještě nevěděl, kam schováváš to maso, jako aha, tak... chlaďáky a tak. No, tak to bohužel, hele, nevím, je tady vůbec fridž, počkej, ne, vydrž. Zvenku to vypadá jako, no, dost jako solidně, že bych si jako řekl, hele, na drive bych si dneska zajel. Zvenku bych chtěl jakoby na stupnici od 1 do 5 třeba 4,7 bodů, protože tam nemáš nikde napsaný KFC, no. A chybí ti tam kýblík, že jakoby jsi vevnitř, tak to, no, bych chtěl, to nevím, ty... asi tak 2,5 z 5. A už si docela střel dolů. Jako... Protože ti tam chybí spoustu věcí. Já vím, že tady třeba ty karty, že jak si můžeš samoobslužný pokladny, to taky tam. Samoobslužný pokladny ti chybí, záchody ti chybí. O, dobře, dobře. Jo, to je pravda, mě vůbec napadlo, fajn, dobře. Já nevím, zákazníci močej na stůl. Já nevím, venku. Ne, tady máš moře venku hnedka, no, no. Pohoda. Ale máš nádherný výhled rozhodně, určitě. Sice teda nevidím žádnou vesnici, jak, no, jaký lidi ti tam budou chodit. Jako co je? No. Ale dobrý, tak budeš mít rozvoz, určitě budeš, no, jako no, rozvážet právě. po celém jako, no, Minecraft světě. Možná bychom tě měli najmout takového návrháře pro nový, no, jako, no, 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 já si myslím, jako mohl bych tam být, jo. Uvidíme, co se dá dělat. Je to fakt jako hezký, no. Každopádně to je asi úplně všechno, protože tady je to zabralo asi 2 hodiny postavit, takže jsem strašně rád, že to aspoň takhle vyšlo. A děkuji strašně moc manažerovi, že mi to nějakým způsobem zhodnotil. No a to je asi úplně všechno a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.